Ahoj, zdraví vás King od prvního dílu z nové takzvané testovací série, a to s úplně, nechci říct nový mapy, prostě Dexlan udělal server na mapu, která se jmenuje Barrington. Já jsem tu mapu nikdy v životě nehrál, nikdy jsem ji v životě neviděl. Netuším vůbec, co nás tam čeká, jak ta mapa vypadá, v jakém je to prostředí. O té mapě nevím vůbec, ale vůbec nic. To znamená, bude to absolutní tápání ve tmě, hledání cest, hledání toho, co tam vlastně, kde co je, a ani nevím, co na té mapě, jestli to má nějaký příběh ta mapa nebo nemá. Jinak předem upozorňuji, server je prosím vás uzamčený. Jsem asi zatím jediný, kdo má na něj přístup, takže se jenom na tu mapu koukneme jenom tak obecně a hlavně jsem sám zvědavý, jak se mi bude dařit po dvou letech hrání Dayska na úplně neznámý mapě. Tak jdeme na to. Tak přátelé, a jsem první vteřinu na mapě Barrington, kterou vůbec, ale vůbec neznám. Doufám, že tady je mapa. Oh! Je. Aspoň, že pro... Tady to jsem já neoznačoval, proč to tady je, co tady je, nevím. Tak, jsem se zvyknout na to. Tohle to fakt netuším, to bude docela zajímavý. Koukneme se, co máme u sebe, je nám zima, jo? Tady je taková zima, co máme u sebe. Jo, mapu máme teda u sebe, dobře. Necháme. Jablíčko sníme. A nevím, tady je nějaký barák. A to jsem hodně zvědavej. Zimní není, ale je nám zima, to znamená, tak je to logický, je nám chladno, jsme skoro roztrhaný na krev, teda myslím tím hadry. Takže se pohneme do prvního baráku, co tady vidím. Je to prosím vás naprosto v syrovém stavu. Mám přístup, je to vlastně testovací. Vůbec netuším, co tady je, co tady není. Uvidíme, jak dlouho přežijeme. Jinak jdeme bez střihu. To znamená, protože tady opravdu neznám ani ťuk. A musím se rozhodně nějak oblíknout. Svetr 12, tričko 12, výborně, snad svetr. Protože tady slyším, že opravdu je bude důležitý, jaký bude mít na sobě oblečení. Tak do toho jdu. Výjimečně si vezmu i helmu. Protože nevím, jaký jsou tu klimatické podmínky. Máme krev, tady se někomu moc nedařilo teda. Už slyším někde. A MK2. Bez zásobníků, šití, no a už máme plný sloty. No to jsem fakt hodně zvědavej. Já počítám si, že tady velice brzo umřu. Ajajajajaj. Ale. No jasně, jak budeme. Sice jsme to ustáli, jak jsme na tom s obvazem dezinfikovaný, tak zaplať pánbu. Tohle je opravdu teda, je to zvláštní, když po velmi dlouhé době tak benzín tam je. Ale něco bude samozřejmě chybět motorové části. Ale já si to tady označím, jestli to tady jde. Jo, tady to nejde označovat. Aha, tak tady ten mod není. A, no vidíte. Tak co nemáme? Svíčka, baterka chybí. Jinak by všechno víceméně bylo. Dveře nejsou podstatně důležitý, ale víme o tom. Já se teda kouknu na mapu. Já se zkusím teda dívat na mapu přes... přes interakci, ať je to zajímavější.
Tady mapa nejde oddál, co je? A je tady nějaká ta bampa, mě jde maximálně oddál takhle přibližovat. Tak to je nepříjemný, když je takhle blbě. Tak to je na prd. Tak to opravdu ne, sorry. Takže to zavřem. Já teďka teda zkusím jednu věc. Jestli tady budu mít mapu, i když ji dám do auta, nebo jestli musím ji mít, abych ji viděl, takhle to můžu jí mít. Takže my jsme tady. Já, mě to láká zase, je to ostrov takovej, ta mapa je taková špatně, ale to o nic nejde. Ale já bych se rád vydal spíš k pobřeží. I když tenhle ten díl spíš bude asi jenom o tenhle tý jedný vesnici. Ohoho. Mikina s kapucí 20 slotů, střední izolace, tady jsme na vysoký, no ale dá se nic dělat, já potřebuju sloty, že jo, to je do nebe zvolající, to je prostě základ všeho. Kam tohle ještě tak můžeme zahodit. Potřeba bych tady někde sehnat nůž. Otvírák na konzervy, no uvidím, jestli bude potřeba další přilba. Další zombík. Sakro, kde seš? Já nechci zombíky. Potřeba něco, abych si udělal. A už je to tady. Už mě babka zmerčila. Proč jsi mi utekla zrovna z háku? Ha. Zatím je to dobrý, zatím mě nesekli. Co jsem se tady zarazil? Radši, abych mohl chodit na ticho. Winchesterovka, no jo, no. 357. Prošívaná bunda, 30 slotů. A naše depozitní úložiště stoupá. I kvalita oblečení. Abych ten už, abych si mohl nadělat hadry, to by vůbec nebylo špatný, protože já vlastně nemám furt krytý ruce, což znamená velkou nepříjemnost. Konzerva neznámého jídla. No vezmu ji, než umří hlady, tak půjdem do experimentu. Mě to tady zmrzlý není, je to dobrý. Takže tady nejsou mrazy. Máme další barák. Tohle bude hodně, hodně pomalý, protože opravdu tady od té mapě vím velký kulový a mě je tady všude u těch baráků neskutečný bordel. Turistické kaloty, náboje. 380 turistické kaloty, to je vlastně to, co já mám na sobě, ne? Krátké turistické špatná izolace, turistické kaloty, nízká izolace, 20 slotů. A tohle jsou dlouhé nohavičky. Jo, tak, to je jasný. No, tak. Stejkovej nůž by mě bodlo. PK-18 nechci. Bunda do deště nechci. Mně nic na ní není. Kartu zatím taky ne. I když já vlastně ani nevím pořádně, 7,62,39. Tady není stamina na váhu, tak si to můžeme dovolit. Já bych se měl podívat, jestli tady taky není někde studna, že jo? No. O, pletená čepice. Daleko sympatičtější než ta přilba. Já nevím, proč já nesnáším ty přilby tady ve hře.
Když možná asi nevím, jestli to má nějakou ta hlava lepší ochranu, když po vás jde zombie. No. A to vezmu tady při té straně. Na konec ulice a pak to vezmu zpátky. Kde je tady vchod? Tady. Ale mrdník je tady teda neskutečný. Ušanka, teplákové kalhoty, střední izolace, co je tamhle to? Čtvrteční kalhoty, to bude nízká, samozřejmě to do střední izolace jdeme. Ten začátek bude takový počet slotů stejný. No, tak už jsme trošku líp chráněni. Potřeba někde udělat oheň a tohle spálit. Ale klacíky si na loupu, ale nemám ho čím zapálit, nemám ani světlici, nic. Taky baťůžek by to chtělo. Hlavně, že tu aspoň není takový množství zombíků na tom začátku. Vůbec jsem teda nenašel žádný, no, BK12, ta by byla. No, teďka otázka, co člověk najde, že jo? Jestli najde broky, nebo najde tohle, ale budeme se snažit zapamatovat, že to tady je. Našli jsme kromě té konzervy a baťůžek. Haha. A situace se radikálním způsobem mění. A co blbnu? Výborně. Lepší dobrá hudba tady. Kuklu. A zatím se nemůžu stěžovat na oblečení, ale zatím nemáme věci. Počkejte, tady ale těch baráků boudou. Ajajajajaj, tak pojď. Proč já teď už krvácím? Dobrý. Zombíci u sebe nic nemají. První krvácení. Potřeba nějaký nůž nebo něco, abych mohl chodit dle svého zlozvyku pěkně na ně potichu. Žavící svíčka, no, tam potřebujeme normální, ale Bůh ví, co ještě najdeme. Tady to nejde otevřít. Druhé strany teda, aha. Hasák, no, ten kdybychom vzali do ruky, jak si bychom už mohli mátit, že jo. Se podívat tady do těch hezky. Automobilový stán. Tak to je hodně brutální, tak to pozor. Já si tady udělám, neby měl mít vlastní vlajku. To znamená, já si tady někde na kraji té vesnice udělám první stanoviště, kde si budu ukládat věci. Přemýšlím, kde, někde mimo zombíky. A tady z toho si udělám vlastně takový výchozí kemp. Jak je tady ta mapa? Počkejte. Když se podívám, já jsem teďka tady a jdu vlastně směrem, tady je studna. To znamená, já bych s tím stanem měl se dostat někam sem, ale to je daleko. Přes ulici rovně. Já vás nechci s tím obtěžovat, protože půjdu pomaličku. Vlastně proč já si to neoznačím, že jo? Řekněte mi, proč já si to neoznačím. No a je to. Já už jsem úplně díky tomu na Malsku, na Titánech a u Dexlera na té tropické jsem úplně zapomněl používat tyhle zjednodušující věci.
nějaký hustý křoví. Samozřejmě si stan chci postavit mimo obec. Ale to je výborná věc, že máme výchozí místo. Budeme mít vodu, konzervu jednu jídla neznámého ajaj. Tady bude asi hustý provoz. No jasně. Hasák nemám, dobře. Jo, teď si do prčic. A, pust to. Tak jsem to podělal. Já jsem myslel, že to měl zavřít barák. Vidíte, chybička. Se vloudila, zase krvácíme. Už to začíná být vážnější, protože nám dojdou obvazy. A to vůbec není dobrý. Tam je další zombík. Byl trošku tvrdohlavo z mý strany, já vím. Ale je to experiment, takže o nic vůbec vlastně nejde. Tam je další zombík. Tady to nejde postavit, tady takhle. Teď to šlo, teď to zase nejde. Co tomu předtím vadilo? Mně to jednak to bude stát, to potřebuji jenom postavit. Do prčic, co tady. Tak. Ha. Začínáme pěkně, co? Chvíli ve hře. Zatím budu všechno vyhazovat, nechám si jenom tohle, kdyby přišla krize. A teďka mám malinko obavy o další škrábnutí, protože to by bylo konečný. Našel jsem, abych si mohl udělat hadr dezinfekci k sakru. No, zkusíme, jak to půjde dál. To si nechám u sebe, jdeme se napít, zmizíme odsud. Teď se jen budu pokoušet spíš trhnout. A pijem se do syta. Ten zombík má batok, že jo, tamhle ten. Ale teď jsem narazil na zombíka s batohem, no. Třeba něco, aspoň do ruky namlácení, něco, cokoliv. A ten nůž by byl ideální, ten by byl super úplně. Piju se do plna. Já se vrátím zpátky přes tu ulici, půjdu ten systém, jak jsem řekl, abych nestratil přehled, kde jsem byl, kde jsem nebyl a musím se taky za těma barákama všímat hodně takových těch kůlen a toho, to jsem teďka ignoroval, protože jsem se snažil najít něco k jídlu, tak jsem upřednostňoval baráky. Výhoda je, že jsem tu úplně sám, takže co tady bude, to tady bude. Netuším, jestli tady na té mapě je nějaký příběh, tamto pití to má rukama, to je vždycky tak strašně zlouhavý. Já se omlouvám, ale když on pije, tak já taky asi dám aspoň kafe a pozor. Vodu máme bílým. A jsme plní, super. Budu to brát, to nechám tady. Projdeme si ty kůlny. Já jsem říkal, že půjdu přes ulici, že jo, ale já se tady jen kouknu. Klíč na kola, to bych mohl vzít, tam je auto, kdyby náhodou jsme na něj našli věci. Protože teďka mě tady jde o to prostě projít to a najít kadibudky, najít věci, tyjo, světlo, sud, barel, to by bylo všechno dobrý, ale jak říkám, vracím se přes ulici. Já nevím, kde jsem byl, kde jsem. Moment, teď jsem ale blbě. A pozor, a je to tady. To je to, co jsem přesně nechtěl. Musím být opatrnější na tohle.
musím zdrhnout. Já prostě potřebuji někde v baráku najít něco do ruky. Protože tady... Nevím, jestli se tady otevírají dveře, ani nevím nic, musím to všechno odzkoušet. Turistická bunda. Já, protože ten server vlastně nejede, jakoby nejsou tu hráči, tak já všechno budu sbírat z toho důvodu, protože ono je potřeba u toho začátku sbírat loot, aby se nastartovalo točení, prostě aby se to obměňovalo. Tak tady vlastně takový dexlánkovi udělám takovou službu, tak tady ty baráky jsem měl vždycky rád, že tu něco co bylo. Ale jak koukám... A tady máme první jídlo, nechci jít. Sice takový nevalný kalorický hodnoty. Se musím zorientovat tady v té ulici. Ale furt lepší než drátem do oka. Můžete mě někdo říct, kde je ta škodovka? Já jsem se teďka tak zamotal. Já jsem tady, my jsme byli tady. A šli jsme odsud, takže ta škodovka by měla být někde tamhle. Že ji tady nevidím. Jo, tamhle, já ji vidím, tamhle, aha. Tak je to dobrý, teď jsem se zase zorientoval, konečně. Já se ztratím i ve vesnici o 5 číslech, vidíte to, jo? Já jsem opravdu expert. Takže musím projít ty boudy, stasu další. No. A pilka, tak pozor, první dobrý znamení. Udělám hadry, protože já potřebuji něco na ruce, abych mohl nalámat, jo. Pilka na železo, uděláme super. Tak to jsem rád. Tak to bychom měli, máme hadry, pytel, nevím proč jsem dělal, ale když udělám klacky, kolik já mám slotů na tom batohu, to neudělám, myslím víc, ale nevadí, máme hadry, první důležitá věc, máme něco do ruky, další důležitá věc, budeme chtít kůru, já jsem si chtěl udělat na ty ruce, jestli to tady jde, rukou, jasně, abych se neinfikoval. Výborná věc. No tak teď začínám být malinko spokojený, sice hadry máme na ofačování, ale nejsou dezinfikovaný, to není moc dobrá věc. Získáme klacky, super, další výborná věc, nám to krásně padá. Docela nám ty cereálie dali docela do sídla, to nejsem na to zvyklej. Takže i z hlediska jídla a vody jsme na tom dobře, krev se nám doplňuje, zdraví se nám doplňuje. Co víc mohu si přát, než takhle nádherný postup, pojďte se hřebíky. V tom baráku jsme myslím ještě byli. A jdeme po těch stodolách, teďka ty jsou pro mě absolutní alfa omega všeho, protože najít svíčku a baterii by znamenalo se povýšit do úplně jiného levelu. To poměr nechci. Hej, těch sudů je teda požehnaně, ale já jsem říkal, že to budu sbírat, hejte se páčidlo. To už bychom mohli vzít jako eventuálně trošku solidnější zbraň. To zatím teda nepotřebuju. Teďka nevím, jestli tady v tom baráku jsme byli. No, nejsou tu otevřené dveře, takže asi ne, ne, nebyli. Máme tu zásobník do 70 s dvouma nábojema a to jsou 380, ty máme. Maximální spokojenost. Tam musím do těch kulen a to teda budov je tu požehnaně, takže jako na hledání to pak vyčistím, až budu mít nějaký věci. Tohle budu teďka považovat za
Tady by mohly být i nějaký ovoce tady, že jo, něco někde. Zase zapomněl jsem na to, nejsem zvyklý. Jo, tady jsem byl do prči, Kingu, ty jsi sklerotik. Já nechci moc sprintovat, abych po případě zombíka viděl dřív než on mě. Krabička, další páčidlo, trubka. Pěkný, pěkný, pěkný. Pozor. S tím páčidlem už to snad nebude takový stavitelný klíč. Jo, babka je vodu a už neškrává, tak já jsem prdeli. To mě nenapadlo, že ta babka to páčidlo vůbec, jak kdyby neměl žádný vliv na to. Do prčic. No, tak jestli se nakazíme, tak bude zajímavý. Do prčic. Uvidíme, jestli nám naskočí. U těch zombajzů tady moc není, takže by šli v pohodě likvidovat, ale já nemám čip. Palice nebo něco, ježišmarja, a to nevadí, jdu do toho, jdu do ní. Do prčic. Babky, jak se perou, tyjo. A zkusím ten hasák, jestli není důraznější, to je, to mě připadá. A sirky, taky dobrá věc. Babka bojovala teda jak o život, ale... Vypadá to, nechci to zakřiknout, ale vypadá to, že snad to první seknutí jsme ustáli, co se týče infekce. A i to ošetřování hadrem, protože není dezinfikovaný. A začínáme se lehce vybavovat k takovému určitému standardu. To znamená, že nebudeme muset samý pytle, že nebudeme muset neustále. Já jsem fakt jsem dneska nevěděl, která je levá a pravá. A nevím vůbec, co jsem chtěl říct, ale to je jedno. A krámeček. Konec obce. A tohle, to už vím, že má nějaký společenský význam ke komunikaci se místním obyvatelstvem. To už je takový, řekl bych, pádnější argument. Ale to si taky vezmu. Tam máme furt auto. A tady by nemělo hrozit nebezpečí, že nám ho někdo ukradne. Tak. Běhneme sem. Co nezavřelo? Snatý drát. Tohle. Kšeltovky, výborná věc. Holiny, tak krám na parada. A. Teď nám to tady. A nebudu za sebou zavírat, protože to probíhá jenom fofr. Tady by pro mě úplně optimální a ideální bylo najít baterii, najít svíčku. V autě máme nějaký benzín.
To znamená, pěkně kůži už máme ošití na kůži. Pěkně se přemístit zase o další vesničku v dalším díle, ale není nám přáno. Samozřejmě myslet si, že najdu okamžitě to, co potřebuju, trubku nechci tady. Není nic. Je mi jasný, že chtít najít všechno hned v prvních 30 minutách je nesmysl. Ale já nevím, jestli kleště k něčemu budou, dostanu je, můžeme strčit vždycky, že jo? Nevidím nic, zatím nevidím nic. Už teďka budu muset být opatrnější, než najdu nějaký... Ha ha ha, 22. No, řekněme si upřímně, sport ten brát nebudu, ale zatím ho vezmu, protože já mám MK2, ale nemám do ní zásobník, jo? A 22 tady náboje nějaký jsou, to by bylo úplně pro mě ideální. Ale mám tady 11 nábojů, dokonce to je i v celkem slušném stavu, ale radši upřednostním šperhák. Já si ho vezmu, nevím, jestli tady bude k něčemu dobrý, ještě nevíme, jestli nám tady zombíci odemykají, jestli otvírají dveře nebo ne. Já vůbec nevím, jestli jsou tu nějaký militarky, vůbec netuším, co tady je za přírodní krásy a divy. A pozor, nějaký náboje. 762, tam myslím, ty jsou na tu BK8, koukneme se. Nechci teďka, to jsou takové zbraně, které já moc nepoužívám, takže nemám nějak moc. A tady se to neotvírá tady. Drát, já ho vezmu. Nevím sice proč, ale jestli tady půjde udělat třeba pas na králíky, že bychom si chytli masíčko čerství, protože s tím jídlem teda zatím kromě té konzervy neznámýho, kde slyším zombíka zase. Já se chci přemístit už ke stanu. Je 39 metrů, tady už jsme byli. Prošli jsme nějakou půlku vesnice. Ajajajaj, pojď. Proč mi nebereš? Já jsem si blbec, já jsem idiot, já jsem si nedal. A další, já musím pryč moc, užajte se, závěrečný zmatkování. To by, vidíte, jedna chyby, to je, vy jste nějaký neto, co sem lezete. Já jsem si zapomněl ten dát na rychlej přístup po palici. No. No nic, jdeme si to rozdat, třeba zemřeme, jak jsme rychle začali, tak i můžeme rychle skončit, to tady nikdo za dveřma není. Spolíhám na tu palici, tady se mi to seběhlo, ale spolíhám na ní a dospolíhal jsem. No a tady nám končí první díl, jsem sám zvědavej, jestli bude nějaký druhý. Bude to pro nás pro všechny velký překvapení. Takže první nástřel na té mapě máme, já samozřejmě těch dílů chci udělat víc, chci se trošku víc po té mapě rozhlídnout, takže doufejme, že v příštím díle se Kingstone toho probere a budeme pokračovat. Můžeme si klidně říct, že dáme tuhle tu sérii na jeden život, ať je to takový trošičku daleko víc napínavější. Takže já vám všem moc děkuju za sledování a mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau, čau.